Stejně jako v současnému světu asi nedominuje žádná jednoznačně prokázaná vědecká teorie, tak v něm nevládne ani nějaký převládající filozofický směr. A je to docela pochopitelný, protože jsme zjistili, že svět je různý, my jsme různí a redukovat různost na jednotu je chyba. Ale přesto by se dalo uvažovat o tom, že něco je tu ve vzduchu, co všechny spojuje, ať v umění, ať ve filozofii a možná dokonce i ve vědě. A to, co je spojuje, je taková změna perspektivy nebo úhlu pohledu, na co my se vlastně díváme a na co soustřeďujeme pozornost. Klasické myšlení soustřeďovalo pozornost na věci. Věc je to, co se nehýbe a co se nemění. A když se to nehýbe a nemění, tak se to dá pozorovat, dá se to zkoumat, dají se s tím dělat různé experimenty a nevznikají žádné problémy. Ale my jsme si najednou uvědomili, že tohle vůbec není realita. Realita je to, co je v pohybu, co žije, co se mění, co dokonce se zvláštním způsobem na jednom místě ztratí a na druhém objeví. Jinak řečeno, museli jsme si začít všímat toho, že realita, ve které žijeme, jsou procesy, je to dění, je to vznikání, zanikání a změna. A pak jsme si najednou uvědomili, a to si myslím, že je problém současného myšlení, současné filozofie, uvědomili jsme si, že pro tohle to všechno nám chybí slova. Všechny ty filozofické pojmy nebo většina z nich jsou vlastně střiženy na míru věcem, které se nemění. Stálost, věčnost, to byly ty pravý ideály. Ale s tím si dneska v tom světě, ve kterém žijeme, těžko poradíme. A musíme se vlastně učit, jak pochopit něco, co se děje, a že se to děje a přitom to ale vůbec není nic libovolného. Proces je něco, co má vlastně určitý tvar. A pochopit, jak mluvit o procesu, který má tvar a co to znamená tvar nějakého procesu, jeho forma, to je velmi složitý. Proto si taky myslím, že vůbec není náhodou, že současná filozofie se třeba inspiruje výtvarným uměním nebo filmem nebo literaturou, protože ta není tolik vázána na to tradiční myšlení a filozofie vlastně v problému tvorby, vytváření něčeho nového může najít klíč k tomu, jak pochopit proces. Zároveň ale tady vzniká taky určitý problém, který značně brání tomu, abychom přejímali nějaké staré modely nebo staré způsoby vysvětlování. Stačí si vzít nějakou předpověď počasí. Fyzika naprosto přesně dokáže popsat všechny procesy v atmosféře. To není problém. Obecnou rovnici můžeme vytvořit. Ale v reálném čase spočítat všechno to, co je třeba k tomu, aby ta předpověď počasí fungovala, to prostě možné není. A z toho se dá vyvodit taková zvláštní poučka. Od obecného není kontinuálního přechodu k jedinečnému. My dokážeme v obecných schématech nebo v obecných rozměrech pochopit a popsat všechno, ale když to aplikujeme na konkrétní situaci, tak zjistíme, že tam dochází k nějakým neurčitostem. Tam najednou se nevyznáme. Sice víme, že to přibližně bude takhle, ale víme to jenom s určitou pravděpodobností. A tohle je velká výzva pro současné myšlení. Uvědomit si, že nejde o to, abychom našli obecnou zákonitost, podle které se odehrávají určité děje a odehrávají se neustále stejně, protože se odehrávají podle určitého principu nebo zákonu. Ale jde o to, abychom pod tímhletím obecným odehráváním se obecných dějů, které nikde vlastně nevidíme, neztratili ze zřetele to, že pod tím se neustále objevuje něco jedinečného, jedinečné situace, které se neopakují, jedinečné situace, které vlastně ani nemůžeme obecným způsobem popsat,
Ale z nich se skládá náš život a z nich se taky skládá celá realita, ve které se pohybujeme. Jedinečnost je něco, co vlastně uniká pozornosti. Ale přitom něco jedinečného, a každý z nás je jedinečný, je to, čemu se musí nějak dostat spravedlnosti. Musí o tom být možné nějak mluvit, nějak to popsat, nějak to ukázat. A v tomto ohledu si myslím, že moderní myšlení, který se tak těsně někdy blíží k umění, pořád ještě nedokázalo vyřešit tu nejdůležitější otázku. Totiž to, jak v tom, co se nám zdá být stálé, objevit jeho jedinečnost a v tom, co se nám oprávněně jeví jako naprosto jedinečné, nalézt nějaké záchytné body k tomu, abychom o tom mohli mluvit tak, že bychom tu jedinečnost nezrušili a zároveň ale dokázali říci, v čem tahle ta jedinečnost přesahuje sebe sama a v čem je nějakým způsobem blízká nějakému možnému zobecnění. Přesněji řečeno, mnoha různým způsobům svého zobecnění. V okamžiku, kdy na tohle to přijdeme, tak zcela nepochybně se vytvoří nějaká dominantní filozofie současnosti. Ale protože si myslím, že těch odpovědí bude spousta, tak těch dominantních filozofií bude taky poměrně dost.